Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 15. Dutá železná koule se ponoří do vody svou polovinou. Jaká je tloušťka její stěny, je-li vnější poloměr koule žádná celá 5 desetin metrů a hustota železa je 7,8 desetin gramů na centimetr krychlový. Zrekapitulujeme si zadané údaje. Těleso je koule, je ponořeno do vody svou polovinou, máme určit tloušťku stěny, je-li vnější poloměr, žádná celá 5 metrů a hustota železa 7,8 gramů na centimetr krychlový. Při výpočtu využijeme následující vzorce. Vzorec pro výpočet objemu koule V se rovná 4/3 πr na třetí, kde R je poloměr koule. Vzorec pro tíhovou sílu Fg rovná se m krát g, kde m je hmotnost tělesa a g je tíhové zrychlení. A vzorec pro výpočet hustoty ρ se rovná m děleno v, kde m je hmotnost tělesa a v je jeho objem. Vnější poloměr označíme R1 a má hodnotu žádná celá 5 desetin metrů. Hustotu železa ρ 7,8 gramů na centimetr krychlový převedeme na 7800 kg na metr krychlový. Převedli jsme na tuto jednotku proto, protože poloměr máme zadaný v metrech. Vnitřní poloměr koule označíme R2. Tíhové zrychlení g má hodnotu 9,81 metrů za sekundu na druhou a budeme potřebovat ještě hustotu vody, která má hodnotu 1000 kg na metr krychlový. Máme vypočítat tloušťku stěny, kterou jsme označili D. Při řešení využijeme Archimedův zákon, který říká, že těleso ponořené do kapaliny je nadlehčováno vztlakovou silou, která se rovná tíze kapaliny o stejném objemu, jako je ponořená část. Tedy tíha tělesa se rovná vztlakové síle. Tíhu tělesa můžeme vyjádřit jako hmotnost koule krát gravitační zrychlení a vztlakovou sílu můžeme vyjádřit jako hmotnost kapaliny, tedy vody, krát gravitační zrychlení. Vidíme, že na obou dvou stranách máme hodnotu gravitačního zrychlení, můžeme zkrátit a dostaneme, že hmotnost koule se rovná hmotnosti kapaliny. Hmotnosti můžeme vyjádřit pomocí objemu a hustoty, tedy hmotnost koule se vyjádří jako objem koule krát hustota železa a hmotnost vody se vyjádří jako objem vody krát hustota vody. Zde máme ještě jednou uveden předcházející vzorec. Objem koule se vypočítá jako rozdíl dvou objemů, protože koule je dutá. Tady toto je vnější objem koule 4/3 pi krát R1 na třetí minus objem duté části 4/3 pi krát R2 na třetí krát hustota železa 7800 kg na metr krychlový. Objem vody podle Archimedova zákona se rovná objemu ponořené části a to je polovina koule, takže jedna polovina krát 4/3 pi R1 na třetí krát hustota vody je 1000 kg na metr krychlový. Upravíme, vytkneme 4/3 pi a dostaneme R1 na třetí
A tady nám zbyde R2 na třetí krát 7800. Pravou stranu necháme. Dosadíme za R1 a dostaneme 4 třetiny pi. R1 je žádná celá 5 desetin metrů na třetí minus R2 na třetí krát 7800. A na pravé straně dostaneme 1 polovina krát 4 třetiny pi krát žádná celá 5 desetin metrů na třetí krát 1000. Vidíme, že na obou dvou stranách máme 4 třetiny pi. Můžeme zkrátit a dostaneme žádná celá 5 na třetí minus R2 na třetí, to celé krát 7800, rovná se 1 polovina krát žádná celá 5 na třetí krát 1000. Roznásobíme hodnotou 7800 a dostaneme žádná celá 5 na třetí krát 7800 je 975 minus 7800 R2 na třetí a na pravé straně také vynásobíme a dostaneme 62,5 desetin. Upravíme 62,5, převedeme sem a 7800 R2 na třetí převedeme na tuto stranu a dostaneme 975 minus 62,5 desetin rovná se 7800 R2 na třetí. Předcházející tvar máme uvedený ještě jednou. Na levé straně odečteme a dostaneme 912,5 desetin. Na pravé straně necháme 7800. Celou rovnici vydělíme 7800 a dostaneme R2 na třetí se rovná 11698 stotisícin. Odtud R2 rovná se 4891 desetitisícin metrů. A odtud můžeme vypočítat tloušťku stěny. Tloušťka stěny je rozdíl poloměru R1 a poloměru R2. R1 máme ze zadání žádná celá 5 metrů. A R2 jsme vypočítali a je 4891 desetitisícin, tedy dostaneme D se rovná 109 desetitisícin metrů, převedeme na centimetry a dostaneme 1,9 centimetrů. Tloušťka stěny koule je 1,9 centimetrů.